kde je můj panečník oblíbený? Úplně mimo pódium, jako nás teďka ten duše najít, protože on to věděl, co má. Já byl vedle ní strašně nehodný, teďka musím říct, že už tak nehodný to opadá, ale jsem strašně šťastný, protože mezi nás bylo zdělá krásně pěkně na večer. Moje to děkuju moc krásně. Já vám děkuju, já jenom chci říct, že takhle, jak jsme tady jako my dva tančili, já mám spoustu svého vystoupení a na některý jsem jako zapomněla, ale tohle nezapomenu nikdy. To jenom chci říct, ani na ty kluky, jak to prostě skvěle uměli, protože vím, že ta je obrovská žena. A že prostě během jako trénování prostě dali tohle. A my na konci jsme jako volně tady tančili. Byla jedna z největších ostud a taky největší prdel, jakou jsem zažila. Potvrzuju. Děkujeme. Monika! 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 Zabilovali Monika! Anželku! Na tím, co se můžete fotit v tomhle rušku s Monikou Lapsovou, tak já vás mám ještě pár technických informací.